jsem si tě teda představoval trošku jinak, ale to vůbec nevadí. Důležitý je, že seš tady. Něco k Vánocům, tak co by to bylo? Nevím, tak... Když... Možná bych o něčem věděl. Zprávy, varování pro všechny občany. Právě dnes na Štědrý večer se stalo několik loupeží. Mějte se proto na pozoru a zkontrolujte, jestli máte všude zamčeno. Bezpečný Štědrý večer.